Vážení přátelé, součástí hodnotné zábavy je i hodnotné poučení, že? Proto jsem tady právě já. Dnes si povím něco o vzniku elektřiny, ostatně, jak víte, je to mé oblíbené téma. Zvolme celkem signál, který, abych tak řekl, se všichni dobře pamatujete ještě ze školních hlavic, že? Ebonitová tyč a liščí oho neboli chvost, že? Tyto dva předměty jsou původně v elektrostatické rovnováze, že? Tedy myslím, pokud je o jejich osmou elektronovou valenční sféru. Vykonáváme-li frič neboli třecí pohyb liščím ohnem po ebonitové tyči, že? Narušíme původně elektrostatickou rovnováhu, že? A elektron nám přechází plynulým tokem z liščího hnu na ebonitovou tyč, že? Ebonitová tyč má být záporně, liščího hon kladně. Tady prosím zajímavé všimnout si té znamenkové konvence. Ačkoliv evidentní nadbytek záporně... Pardon, pane inženýre. Části se nám musí povnější své ebonitové tyče... Promiňte, že rušíme tok vašich myšlenek, ale myslíme, když už chcete vykládat tady divákům své vědecké objevy, že byste tak měl činit i nějakou populárnější, milejší formou. Podívejte se, pane inženýre, kladné elektrony, záporné částice, ebonitová plaňka, kdo se v tom má vyznat? Podívejte se, pane inženýre, my dva, že? My jsme se vybrali jaksi ze svého středu, abych tak řekl, abychom zde jaksi zastupovali širokou, diváckou obec, že ano, že jo, a abychom jaksi postupně na vás nakladli. Otázky, kamarád myslí zatím otázky. Kamarád myslí otázky zatím. No tak, jak vidíte, nadšením v žádném případě nejsem, tedy o nějakém nadšení z mé strany se hovořit nedá. No, ale... Pokud se chcete zeptat na nějakou drobnost, jaksi, že by to v zásadě nenarušil jaksi encyklopedický charakter přednášky, jaksi v zásadě souhlasím. Souhlasíte, ano, v zásadě. Nám, protože nadšení přijde samo, pane inženýre. Takže vy nám tvrdíte, že elektřina vzniká, když třeme nějakou ebonitovou záležitost liščím konce. No tak zase si tak dá říct, ovšem pokud jde o širší aspekty. To teda znamená, když já si doma, jo? No prosím, jistě. Ausgerechte, no, prostě doma. V domácnosti, jistě, já chápu. Nebo přímo doma. No jistě. Zapnu žehličku. No jistě, no, nebo spotřebič prostě nějak, já vám rozumím, samozřejmě. No, ne spotřebič, žehličku. Jistě, žehličku, prosím. Zapnu žehličku, nebo nějaký spotřebič. Ale jistě. Tak někdo někde musí začít leštit tyč. Aha. Ale no, samozřejmě, že ne, to jste přece pustil z úst úplný nesmysl. Samozřejmě, ta žehlička, ta je přece evidentně zapojena do sítě. Pardon, že vás chytám za pisky, pane inženýre, ale my doma zapojujeme žehličku zásadně do zásuvky, ne do sítě. My nejsme rybáři, pane inženýre. To nejsou rybáři. Ne. Ne, já je znám. No co? Co pak jsem tady hovořil o rybách snad, nebo? O sítích. Jo, dostíte, že jsem řekl, to vás popletlo. To se musím zasvědčit. Jistě, prosím, máte pravdu. Ta žehlička je samozřejmě zapojená do zásuvky, jenže pozor, ta zásuvka je zase v jistém smyslu napájena proudem z elektrárny. A o tom jde. Takže v té elektrárně, podle vás, jak vy to vysvětlujete, vzniká ten proud asi tím, že tam prostě nějak všichni jsou nějakýma liščíma ohonama, nějaký... tlitlový tyče. To musí být nějaký velký farmy na ty lišky, že jo? Musí to chytat po lesích někde do pytlu. No určitě to musí být nějak organizovaný ten odchyt, protože ta spotřeba těch ohonů je fantastická. Ostatně já jsem viděl takovou elektrárnu v Tušimicích. Tam mají takový veliký komíny a v nich jsou zřejmě veliký ebonitový tyče. Jak ti zaměstnanci ráno přijdou, hned na vrátnici každý vyfasuje liščí ohon a musí začít ty tyče leštit, až se potom z komínu kouří. No, proto se z nich kouří. Proto se z nich kouří. Ale z pana inženýra už se taky kouří. Přitom jsme ho ještě ani neleštili. Ale podívejte se, pánové, nechte toho. Vy svým rozhledem můžete maximálně zastupovat sami sebe, ale ne širokou diváckou obec. Já jsem prosím ani na vteřinu, ale na tom bazíru, ani na vteřinu nehovořil o výrobě elektrické energie. Já jsem prosím uváděl, ale na tom bazíru uváděl, že jeden z možných, opakuj z možných vzniků elektřiny... Bazír, no jistě na tom bazíru, že jeden z možných vzniků elektřiny je tření. Tření. No jistě. Tomu bych možná věřil. Pamatuješ, jak jsem loni skočil do rybníka? Dostal jsem ránu do hlavy. To se asi třeli ryby. Ty třel hlavou vodno. Tak je to možné. Podívejte se, pánové, jestli vám můj pokus, který jsem zde slovně neboli verbálně demonstroval, s liščím ohonem a sebonitovou tyči nic neříká. Nic. Já vám ho po...
Nic, já vám ho bohužel předvést nemohu. Bohužel? No jistě, bohužel, já vám ho bohužel předvést nemohu. Tam to neříká bohužel. Jistě, dejte pokoj, já vám ho nemohu předvést, já bohužel nemám dispozici liší ohon, že? Ale pokud je o takový, řekl bych, klasický příklad přeskoku elektronů, poslyšte, nemáte u sebe kostěný hřebe nebo želvovinu, je to prakticky to? Bohužel nic, bohužel já mám, nic. Pane inženýr. Podívejte se. Ano. Z lehunka s ním zajedu do vlasů. Bohužel nic. Tak to byl velice trapný pokus, pane inženýr. Takhle jsem si vědu nepředstavoval. Promiňte, v tomhle případě jsem na tom de facto stejně jako s liším ohonem. Ano, kde nic, tu nic, ano. Pane inženýre, vlasy už vám asi nenarostou, ale liští ohon já někde seženu, já mám konec. No já bych vám jenom vděčný sám, jestli máte tu možnost. Pane inženýre, ono je lepší, že odešel. Ano. Protože mezi náma on by to stejně nikdy nepochopil. Ano. Ale já vám teda můžu říct, že já teda jaksi zákonitou souvislost mezi liším ohonem a elektřinou chápu. Ano. Protože přece tam, kde lišky dávají dobrou noc, tam se nikdy nesvítí. Poslyšte, když tak o tom přemýšlím, víte, ono bylo lepší, když tady byl. Vy jste úplnej tulpas. A to se vám ještě neřekl všecko. Já bych si... Inženýre, tady máme ohon, můžete dělat pokus. Čeče, tohle to není z lišky? No to není, já přeci v těchto šatech teďka nepolezu někam za liškou do nory. Čeče, a kde jste to vzal? Tam vzadu byl přivázaný pes, tak jsem si to od něj vypučil. Poslyšte, jak se ten pes jmenoval? Já nevím, my jsme se nepředstavovali. No tedy podívejte se, já jsem měl vzadu uvázanýho psa. Je tam ten pes ještě uvázaný? No to byl vám, no byl vám podobný. Buďte klidný, je tam uvázaný. Ovšem už ne celý, kus ho držíte v ruce. Pohlaďte si ho, dítě vám. Dovolte, pánové, snad mě nechcete naznačit, že držím ruce od sasího psa? A to víte, že nedržíte, pane inženýre, buďte klidné. To by si kamarád v životě nikdy nedovolil ufiknout vašemu psíkovi ohon. I když, pane inženýre, na druhé straně psíkům se často kupírují ohony. Ale ne 12 starému německému ovčákovi. Pardon, v tomto případě nešlo o ovčáka, ale o vlčáka. Ale ovčák, vlčák, vík je to jedno a to samý. Jste si tak jistý, pane inženýre? Ovčák přeci ovce pase. A vlčák je žere. Tak. Vy myslíte ovčáka, jenže já myslím ovčáka. No, pane inženýre, nemáte vy to nějaký celý pomotaný? Čeče, co si to dovolujete, abych mohl být váš táta? To věřím, že byste chtěl mít tak chytrýho kluka. Ale já už naštěstí tátu mám, víte. Pane inženýre. A ne jednoho. Pane inženýre, já vám poradím takovou mimotechnickou pomůcku. Pamatujte si. Ovčák chodí po dvou a vlčák po čtyřech. Po dvou, po čtyř. Já už... Jo, takhle. Vy myslíte ovčáka B. A vy myslíte ovčáka A. Ale ovčák, já myslím ovčáka hav hav. Co? No hav hav. Aha, pane inženýre, vlčák dělá havha. Ovčák, ten na to nemá čas, ten hraje na fujaru. Ovčák dělá taky havha. Ovčák taky. Pane inženýre, kuk. A jak dělá kozička? No? Kozička? Proč? Podívejte se, pánové, nechte toho. Vraťme se k elektřině. Ano, samozřejmě, pane inženýr, vrátíme se k elektřině. To je ovšem ve vašem zájmu pochopit rozdíl ovčák-vlčák. Ale, ostatně, čoče, pane inženýr, ale vy to nechápete. Jistě. Vy to chápete asi jako my elektřinu. Teď si to vememe všechno názorně pěkně, pane inženýr, kvůli vám. Vy budete dělat vlčáka a my dva budeme představovat dva kolem jdoucí ovčáky. Podívejte se, je to jednoduché, že ano? Já jsem ovčák A a kolega je ovčák B. A vy jste vlčák C. Prosím, postavte se na čtyři. Prosím. No? No dovolte, pánové, snad nemyslíte, že tady budu chodit po čtyřech? No, proč ne? Vy jste vlčák. Vlčák C? To je vlastně pravda. Je to takhle dobrý? Pozor, ale pane inženýre, vlčáci nemluví. Vy jako vlčák musíte poslouchat pouze povely ovčáků A a B. No prosím, mě už nepřekvapí vůbec nic. Taky vůbec nemůže, nic. Nesmí. Jste služební plemeno, máte výcvik, pane inženýre. Tak, prosím, lehni. Hodný.
a zůstaň. A pojď pryč. Jak to? Od chlapa, který nerozezná ovčáka od vlčáka, si nenecháme vykládat vznik elektřiny.